Dobrý den, jmenuji se Jana Kratochvílová a velice ráda bych vás pozvala do našeho penzionku do Mariánských Lázní, kde můžete strávit romantické chvíle a my vám přineseme snídaně až do postele. Zároveň bych vás velmi ráda pozvala na golf, na prohlídku naší překrásné kolonády a na lázeňskou oplatku a na lesní hřiště, prelát a koupaliště Lido. V blízkých místech jsou kavárny, cukrárny a překrásná zákoutí Mariánských Lázní. Těšíme se na vás.